V dnešním unboxingu se rozbalíme balík, co nám poslali z EPS Airsoft. S tím jsme nově navázali spolupráci a tak nám zaslali nějaké jejich repliky na recenzi a pár věcí k tomu. Jako první je to tenhle elektrický Glock, který budeme testovat na naší akci v Chocni. Na první pohled na něm není nic zvláštního, ale má v sobě zabudovanou nasvětlovací komoru. A jelikož němu hodili zásobník na 80 kuliček, asi si zkusím jednu hru jenom s ním. Dále tady máme IGL hadici, o které si uděláme samostatné video, kde bude instalace, a potom nějaký merch a drobnosti, které nám dali do soutěže pro vás. Jsou tady trička, poukazy, nášivky, samolepky a tak podobně. No a pod tím vším je ještě epesní snipa VSR. Na tu taky bude recenze a tak si více řekneme až v ní.